V tomto videu bych rád odprezentoval svoji semestrální práci z předmětu BIK MGA. Jako artefakt jsem si pro práci zvolil historickou žehličku. První část projektu, týkající se úpravy bitmapového souboru, byla vypracována v aplikaci GIMP. V této části jsem se pokusil zakomponovat svoji fotografii společně s obrázkem artefaktu do fotografie interiéru. Ve druhé části, zabývající se vytvořením vektorového souboru, jsem použil software Inkscape. Vyzkoušel jsem všechny tři doporučené způsoby pro tvorbu vektorového souboru. 3D model a jeho rendry jsem vytvářel pomocí Blenderu. Vyrendrovaný model jsem se pokusil zakomponovat do dvou fotografií. Závěrečná prezentace projektu byla vytvořena a sestříhána v nástroji Camtasia.